lidi, já vám zdravím u dalšího vlogu. Můžu natáčet maximálně dvě minuty. Takže jdi mi na to! Takže teď vám chci ukázat vlastně pokoj. Takže doufám, že to bude vidět. Doufám, že jo. Takže tady jsem já. Jak vidíte, tam je přesto nahrávám. Tak. A takhle úplně blbosti. A já se, mně se zdá, že už se nahráváme celkem dlouho. Ne, kytám. Takže já se s váma loučím. A to vypadá jako babské oko, bože můj. No, takže už máme skoro 2 minuty, takže já se poroučím a...